Dobrý ráno, Míro. Ahoj. Dobrý ráno. Dneska bude horko. To bude. Pavel má zapřažíno a budeme dělat horší borovice, s kterýma bych nehnul. Takže všechno lanem. Tamhle má traktor a já to budu dělat někde tímhletím směrem víc jakoby doleva. No. Pavel mi tady bude asistovat. Tímhletím směrem nemůžu, tady jsou nějaký listnáče zasázený. Myslím, že doubky jsem tady viděl. A jdeme na to. Nedošahnu, no. No, to stačí, Pavle, voda. Kdybych měl 2 metry. Ne, dobrý, voda není tolik. Dobrý. Uvidíme. Tak, bacha, tu musí jít od spoda. Zatím dobrý. I pěkně rozhozený. Oh.
No, dobrý, ne? Já myslím, že jo. Paráda. S tím ale se teď nebudu vůbec zabývat. Když se dostaneme krát. A jedeme dál. Tadyhle je cesta vlastně. Takže to takhle tady Pavel nejspíš projede na kolo. Tak, já budu manipulovat asi až zítra a my jedeme teď tímhletím směrem někam. Musíme to okouknout. Popojeli jsme a tuhle tu silnou bych potřeboval mezi tyhle ty dvě. Kdyby to šlo pod tu pravou, ještě by to šlo, ale radši pod ně, no ale dva, jestli to dva, tam projde. 2 mm doprava. Jo, 2 mm doprava to chce Pavel. Kdyby řekl 2 metry, tak... Žmíra to jak zubař, no. Ale voda jde dobře, dobře jde. Bacha na špičku. Ty vole. No tak, dobrý no. Není pondělí, no, je středa. Do té středy se to trošku lidsky naučím. Někdy teda. A tady mám ještě 4 stromy a ty půjdou tím samým směrem. Oh.
No fajn, tak tady by to bylo. Tady si krásně šáhneš. Určitě. Tak Pavle, tady by to bylo. Ano. Já tě nevidím. Jo. Ostatní tady zvládnu asi sám a pojedeme na ten další kousek. Ale na chvíli. Dneska hicuju. Tak, jsme na dalším kousku. Tadyhle nahoře je to samá borovička, takže sem zajíždět nebudem. Nejdřív to vybereme tadyhle z toho smrkového podrostu, asi pocať, a potom, co nám ukáže, tak ten hořejšek. To zatím nevím, jak budeme házet. Takže tam, jak jsou ty špičky, už to klidně můžeme manipulovat a Pavel si tady povytáhne jenom, jsou, myslím, 12-metrový vodenky, aby jsem do toho nejel. No hele Pavle, tady jsou někde starší větve, takže tadyhle někde už by to asi dobrý, veď? Tadyhle vede takhle cesta, takže tudy se sem krásně už potom dostane. Ale tadyhle bychom neradi jeli, no. Uvidíme, jak to vyvisíme nahoru. Něco bude možná takhle, ale to mi ukáže podle díry. Dobrý, Pavle. Takhle vytlačím hned. Tak, tuhle tu dlouhou si tady asi zatím teda necháme. Necháme. A tadyhle jich je ještě takových 8-10 stromů. Hele, Pavel si to takhle potutně nahoru. Tyhle dojedeš k silný potom, viď? A tyhle ty, co ti půjde, tak si můžeš takhle posouvat, anebo to pak přepnem. Ale já ti asi odvětvím. Tak jo, ještě natočíme asi tuhle tu jednu a už by to stačilo, aby to nebylo na jedno brdo a pojedeme, Pavle, pojedeme do Podolí, do Prahy, do bazénu. Asi ani omylem, viď?
Každý se do toho vychčije. Zlatá lužnice. Každý se do toho vychčije do bazénu. To musí být ňamka. Zlatý rybník. Přesně tak. Do doma vana.